Máte už dost toho, když se snažíte nasoukat do starých úzkých džínů? Máte dost knoflíků a kapes zařezávajících se do kůže? Je pod vaším vrškem vidět linie kalhot? Cítíte se nepříjemně, protože se vám kalhoty během dne zařezávají? Nemluvě o příšerném pocitu, že úzké kalhoty jen zdůrazňují nepříjemné tukové polštáře, protože pas kalhot není dostatečně vysoký. Raději byste zůstala doma, protože nemůžete najít správné džíny? Nechcete chodit na ulici v legínách, protože zdůrazňují všechny choulostivé části vašeho těla? Máte dost staromódních kalhot? Tak dávejte dobrý pozor. Představujeme vám fantastickou novinku. Máte ráda stylové džíny slavných návrhářů, ale přejete si, aby všechny vaše kalhoty byly alespoň tak příjemné a měkké jako vaše oblíbené legíny? Díky Slim & Liftu, uznávané firmě produkující výrobky, formující postavu, už si nemusíte vybírat mezi módou a pohodlím. Představujeme vám úspěšné džíny Kares, které v sobě nesou styl módních džínů, po kterých toužíte, jedinečné pohodlí, které vyžadujete, a navíc mají speciální zeštíhlující efekt. Toto vše v jednom. Tyto kalhoty představují jeden z nejfantastičtějších průlomů od dob, kdy byly vynalezeny džíny. Buďte elegantní, oblékejte se pohodlně, volně se hýbejte, buďte módní a přitažlivá. Džíny Kares vypadají jako klasické džíny, ve skutečnosti jsou však vyrobeny z měkkého pružného materiálu, díky čemuž jsou pohodlné jako třeba legíny, na rozdíl od legín a džegín však zakrývají gumu vašeho spodního prádla. V džínách Kares můžete vypadat štíhlejší, jejich barva a trojrozměrný vzor vám dodají styl. Konečně se můžete cítit sebejistější a přitažlivější, a to díky džínům Kares. Nenapadlo by mě, že budou tak pohodlné, když si je obléknu, je to, jako bych nosila své oblečení pro volný čas. V těchto džínách ale můžu vyjít na ulici a nemusím se stydět. Člověk v nich vypadá štíhlejší. V pase přes ně nic nevykukuje, takže vypadám mnohem štíhlejší. Když si obléknu své oblíbené džíny Kares, cítím se senzačně. Oproti klasickým džínům jsou džíny Kares v sedu vyšší a mají širší pas. Vaše bříško bude vypadat hezčí, nic se nebude zařezávat a přes okraj džínů nebude nic vykukovat. Další předností je, že nejsou těsné. Přesto dokážou nadzvednout vaše pozadí. Vaše boky a stehna budou vypadat lépe. Kalhoty rovněž zdůrazní tvar vašich nohou. Můžete se v nich cítit štíhlejší a více sexy. Jsou tak pohodlné, že je budete chtít nosit každý den.